Předsedou výboru pro IT a Smart City pražského magistrátu byl zvolen Jaromír Beránek. Jeho úkolem bude ve spolupráci s členy výboru předkládat návrhy pro efektivní rozvoj IT technologií a zároveň vyhledávat nejkvalitnější dodavatele těchto služeb. Ta moje role konkrétně jako předsedy výboru pro IT a Smart City je taková, že bych měl gesčnímu radnímu, což je v našem případě pan primátor, radit a dávat doporučení k tomu jednak, jak soutěžit projekty v oblasti IT, to se týká jak těch interních pro potřeby magistrátu, tak i těch externích, které například budou sloužit právě občanům v komunikaci s úřady. Podle předsedy Jaromíra Beránka je potřeba Smart City více propojit s agendou s přenesenou působností, tedy možnost si vyřídit například doklady, poplatky za psa či zápis dítěte do mateřské školky z pohodlí domova, a to během několika minut. Jedna z věcí, které bychom chtěli představit, je nový portál občana, portál Pražana, což by mělo být jednotné kontaktní, odbavovací a vlastně dá se říct i objednávkové místo, kam každý občan Prahy anebo i návštěvník hlavního města bude moci přijít, vyřídí si tam svoji obvyklou agendu. Podle opozice byl projekt Smart City nastartován dobře a tudíž nic nebrání jeho dalšímu rozvoji. Já doufám, že tam bude kontinuita z hlediska jakoby minulosti, protože některé projekty a obecně koncepce Smart City byla nastartována podle mě velmi dobře. Operátor ICT jako nositel této koncepce dostal teďka 3 ocenění jakoby za projekt Smart City, tak určitě to asi nebylo tak špatně třeba, jak současná koalice před volbama deklarovala. Těšit se mohou i pražští řidiči. Do budoucna by mělo dojít například i ke změnám řízení semaforů. Ty by měly reagovat více na aktuální situaci v dopravě. A to tak, aby docházelo k plynulejšímu průjezdu jednotlivých úseků bez zbytečného čekání na křižovatkách. David Vilček, Televize Praha.